Uvidíme se až na dalších zápasech. Zlínu. Rád všechny uvidím, rád uvidím, když bude ještě více týmů, více hráčů, protože teď to vypadá optimisticky celkem. V nejmladší kategorii už je 8 týmů teďkon a vypadá to na další 20 nový do příštího. Na příštího, kdy je 11 je dobře obchozená, ty ostatní, kde se mohli takhle. A vy to do toho. Jo. Takže pokud můžu, děkuji všem hráčům, že chodili. Děkujeme všem rozhodčím, protože bez nich se to nemůže vůbec uskutečňovat, takže poděkujte, že večer. Musíme zmínit, že opravdu tady ta nejstarší kategorie, že už se tam mistří a že bez pořádných rozhodčí, jako je Vol, Kuba Nováček, Honza Eller, co tu dneska byl, Deněk Sedmík, prostě Robert a tak dále, by se to tady prostě hrát nedalo. Takže modleme se, ať chodí takovýhle rozhodčí furt. Tak začnu, individuální jsou statistiky. Třetí místo v soutěži střelců se 148 góly získává Matěj Kuchař ze Slunečnice. Druhé místo 223 gólů Tereza Matějů. O 3 góly víc, 226 gólů. Kečup. Nyní brankáři. Třetí místo v soutěži brankářů Lukáš Slavík Podilov. Kečupe, posledný. Dostaneš trofej. Hlavně to druhé místo v soutěži brankářů Jirka Zadražil, LC Jižní Město. A první místo Tomáš Kudláček, LC Jižní Město. Já to teď nevím. Přijdou opět výsledky, přijdou mailem. Nejde druhý znamená, že první poradí. Ještě. Tak. A nyní soutěž o nejvýznamnějšího hráče. Třetí místo Anička Rychmachová, to podpořilo. Druhé místo Majda Nešpurová, to podpořilo. A první místo Tereza Matějů. Splněná trofej na postýlku. Tak, a nyní pořadí týmů. Na 5. 4. místě se letos umístila Slunečnice. Třetí místo SK Lacrosse Město B. Pojďte si pro medaile. Mají jenom 4 týmy? Asi ne. Já myslel, že byly týmy. Ty Ačko, ne? Druhé místo Sokol Spořilo. Brankář je tvůj?
Ale to moje rodina. Jo, je to přízeň. Nedávej to na tím kanále. První místo titul mistrů republiky na rok 2015 získává Vaškové město. Jo, Nepostaráš na Bčko? Aby se tam mohla vystavit. tak jo, tímto berte další za uzavření. Nyní máte možnost se tady vyfotit, protože jste si všichni vlezli na schodiště.